Jojo, brouci moji. Jojo. No, tady by měl cestu, tak by je nejradši. Co pak je? Jojo, brouci moji. Jojo. No, tady by měl cestu, tak by je nejradši. Co pak je? Kolik máš? 30 megabajtů, 36 nebo kolik? Tak už by si vesi namohla lehnout. Jsi lehní. Dostaneš. Dostaneš. Čekaj.